Tak teď už je to všechno trošku veselější. Otepluje se nám. Kvetou nám jabloně a hrušně. I když je to asi zatím to jediné, co včelky mají, ale kvete nám i řepka, ze které, ať se to občas nezdá, je pak ve směsi s nektarovým medem ze stromů ovocných velmi dobrý med. Dnes je velmi slušný den a včely už létají za snůžkou. Podívejte se, jaký je dnes letový provoz. Takhle to má vypadat. Včely se dobře adaptovaly přes to ochlazení. Vypadá to, že jsme postupovali správně a včely se nám množí, takže sice ta snůžka asi nebude taková, jako by byla, kdyby to ochlazení 14 dní nepřišlo, ale nebude to zase taková tragédie. Na tom ochlazení byl největší problém to jen, že matky zastavily kladení, takže nám tam bude v podstatě část včel chybět. Těch 14 dní, za které se tam mohly naklást a vylíhnout včely, nám budou letos chybět, čili je možné, že bude o něco méně medu, než bylo v loňském roce, ale včely jsou velmi nevyspytatelné a velmi pracovité a často dokážou nahradit jakékoliv výpadky, takže uvidíme. Ještě nestrácejme naději. Dívejme se, jak včely usilovně nosí pyl, to jsou ty žluté košíčky na zadních hořičkách. A ty ostatní rozhodně v této chvíli nosí už i nektar. Takže na letošní med je rozhodně zaděláno. Uvidíme, kolik ho bude, ale to je každý rok jiné a nemůžeme to ovlivnit. Záleží to na přírodě.